Krásný dobrý den. Zdravím vás z nádherné slunné Valencie, kde jsem na pracovní cestě na pár dní. Kdo mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahů a osobní transformace. A dneska mám volno. A tak jsem se vydala do krásného parku. Ve Valencii je takový obrovský park, jestli jsem to správně pochopila, který se táhne několik kilometrů. Valencia ve Španělsku, 800 tisíc obyvatel, že je to znát, je tu hodně lidí, je tu docela hluk, ale těmi krásnými parky mi připomíná Londýn, takže je mi tady krásně. O víkendu 28 stupňů, božský, teplo, mořský vzduch. A protože je mi tak krásně, užívám si jenom tak být, nic moc nedělat, jenom prostě být mimo, mouchy na mě lítají, mimo konference, kterou jsem navštívila, tak jsem si říkala, že natočím tohle krátké video, protože někdy je potřeba prostě jenom být. Občas mám klienty, kteří mi říkají, kolik se jim toho honí v hlavě. Myšlenky, ať už jsou třeba v nějakém horším stavu, anebo prostě jenom se snaží něco vytvořit. A nedokážou na to přestat myslet. Někdy si zkuste jenom tak být. Já mám pocit, že my lidé celkově na to zapomínáme, pořád se snažíme být někým. A být manželkou, partnerkou, matkou, dcerou, synem, manželem. Být manažerem, manažerkou, koučkou, učitelkou, být popelářem. Být Čech, být Španěl, být Ind, být Brit. Ale přitom zapomínáme prostě někdy jenom tak všechno nechat, jít do přírody, vypustit a jenom být. Být člověkem a možná ani ne být člověkem, ale být tou energií, být tou duší. Prostě být. A samozřejmě, když jste na takovém krásném místě, jako teďka já, v parku, tady pánové sekají trávu, že až na ty otravné mouchy, které tady na mě pořád sedají, tak tady krásně voní tráva. Slyšíte za mnou, jsem chtěla říct vodopád, fontánu. Já miluju vodu v jakékoliv formě. Samozřejmě moře je pro mě neuvěřitelný zážitek, mořský vzduch, písek, šumění moře, ale jakákoliv voda. Takže samozřejmě, když jste v takovémhle prostředí, tak je mnohem jednodušší zapomenout na všechny problémy. Z čehož vyplývá, choďte do přírody. Choďte někam, kde je klid, pokud žijete ve městě jako já. Tak prostě potřebujete vypnout. A samozřejmě, pokud jdete na procházku do přírody, a i když je zima, já teda mám ráda sluníčko, ale i v zimě, když jste v přírodě, na horách nebo kdekoliv, i když je venku zima, tak se prostě teple oblečete, vezmete si čepici. Ale cítíte to spojení. Samozřejmě můžete obejmout strom, můžete cítit zemský povrch, zem, spojit se zemí, ukotvovat se, pokud jste někde v létě, na trávě, na písku. To určitě pomůže, ale někdy stačí prostě jenom ta procházka. A při té procházce, já teda ráda afirmuju, to je pravda, ale zkuste někdy ani neafirmovat, ani nad něčím nepřemýšlet, prostě jenom být. A samozřejmě, jak to udělat? Když se díváte na přírodu kolem, tak zase vám to pomůže. No, jenom to, že si třeba řeknete, to je nádherný strom, ty barvy, ten jas, ta zelená krásná barva, nebo se zaposloucháte, zapojte všechny věmy.
co vidíte, co slyšíte. Jo, tím se odpoutáte od svého každodenního života. A pokud jste doma, co radím svým klientům, zavřete oči a zkuste jenom být. A můžete si pomoct tím, že si řeknete, já jsem. Ne, já jsem Eva, já jsem žena, já jsem partnerka, já jsem dcera, cokoliv. Ale prostě jenom já jsem. A když během 5minutové meditace párkrát zopakujete já jsem, nadechnete se do toho já jsem. Já prostě jenom jsem. Nemusím být ženou, nemusím být Evou, nemusím být koučkou, nemusím být dcerou, nemusím být partnerkou. Prostě chci jenom teďka být. Tak si všimnete, jak najednou se cítíte volný, svobodný, klidný. A pak tím, že se takhle pročistíte, tak třeba za pár dní, za pár týdnů, můžete na tom začít stavět a začít být tím, kým ještě vlastně nejste. Takže pak můžete přidávat to já jsem tou milovanou ženou, ale i tou milující ženou. Protože pokud chcete vztah a chcete jenom být milována, být milován, tak zapomínáte na to, že tomu druhému musíte taky něco dávat. A nebo naopak, my ženy chceme milovat, ale zapomínáme někdy na to, že je fajn taky tu lásku přijímat, otevřít se přijímání od toho druhého, protože upřímně nikoho nebaví dávat vám lásku, když vy ji neumíte přijímat. To platí ovšem. Když vám někdo dá dárek a vy buď ho nedokážete přijmout, a to může být poklona. A vy děláte taky, tak on to udělá možná ještě jednou, dvakrát a pak přestane dávat komplimenty, přestane dávat dárky, přestane vás brát ven. No. Ale proč říkám, dneska je to hlavně o tom být? Protože pokud máte přetíženou mysl a myslíte až moc, tak je těžké se dostat někam, kde nejste. A proto je dobré na pár dní a nejlépe týdnu, dá tomu třeba 4 týdny, kdy prostě zkusíte jenom být v té meditaci. Nevizualizovat si, ale jenom být. To je dnešní message z Valencie, je to božsky. Našla jsem místečko, kde je relativně klid. Tohle přeci jenom busy města, kde od pátku to relativně spalo, pátek byl nějaký celošpanělský svátek, jestli jsem to správně pochopila, že pátek, sobota, neděle bylo relativně mrtvo. Což mi vůbec nevadí. Já vám posílám krásné pozdravy a teplo z Valencie. Mějte se krásně a prostě jenom buďte. Nebuďte někým, buďte tou duší, tím světlem. Prostě jenom buďte. Mějte se hezky.